Marnický den. Kluci ze škol. Soběslav, Selce. Takhle dinosaur skovaný. A je moje třísky. A i ty kovaný glády vypadají dobře. Z Prahy, kucí, vidíš to? Tady nějaký dřevácí. No, tamhle sídlíme my. Krásná akce. Činu tu bývá několik tisíc lidí, uvidíme, kolik dneska dorazí. Máme tady s sebou Bobra, dělá kroužkovou zbroj, taky krásná činnost. Jarda přivez nějaký nový štípáky, struhy na šindel, sekiry. Ještě je to teplý zvíhně. Už tady mají továrnu s měchama, taky to vypadá pěkně. Nazdar, Vendo! Nazdar, nazdar! Nazdar, nazdar! Tak to je to naše zlodářství.